Mira. La, la, la. Já nic. Spider-Man! To se moc nepovedlo. Moc dobrý přistání to jakože nebylo, ale jinak úplně v poho. Že jo. Jo. Takže ahoj všichni, já jsem Zaposlečena. A jinak tady tu je Matilda. A já vás vítám v dnešním videu. Dneska to je teda Lupus Ask hashtag. Ano. Musela jsem tam znázornit ten hashtag. Dneska to je teda Lupus Ask hashtag jedna. Ano. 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 Him, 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 him. A... Takže pojďme na to. Já mám teda takový, že na takovém, že seštku tady, to je teda můj, jakože takhle LPS, prostě takový, prostě LPS deníček a tam se všechno píšu, takže super, ne? Jo, takže můžeme jít na první otázku. Počkejte tu, prosím, já si něco musím zařídit. Jo, už jsem si to zařídila. Dobrý. Tak jo, a jdeme na otázky. A jinak nám bude otázky číst. Tady Joey. Čusté! Tak jo, jdeme na první otázku. Jakého LPS máš nejradši? No, já mám asi nejradši pečpaka, že... nevím. Já mám hodně svých pečpáků hrát, jakože kdybych měla ukázat 10, jakože, ne, jakože ukázat, ale kdybych měla tam 10 nejradši pečpáků, tak to nevím, ale jakože... Já vůbec nevím. Já vážně vůbec nevím. Asi Nala nebo Rosie? Já vážně nevím. Jinak dneska je úplně fujnlek počasí. Dneska jsme šli do kina na psí poslání, je to vážně hezký. A pak jsme ještě zmokli, když jsme šli jakože z kina zpátky do třídy, jakože do školy, takže úplně mega hustý, ne? Kina to. A to zítra je vysvědčení, jakože dobrý, to je úplně v klídku, že jo? Pane bože. A my jsme úplně přeskočili z tématu. Co bylo za otázku? Jo. Můj nejlepší teda je Rosie nebo Nala. Zkusila jsi někdy na LPS vylít mléko? Na pečpák, že vylít mléko? Jako vážně? Jako oni to všichni dělají v těch nějakých challengech nebo dares? Nebo, no, ders. A já jsem ještě nedělala a ani teda českou už nebudu, protože nevím, přijde mi to jakože trochu plejtání mílíkem. Nevím proč, ale asi to nebudu dělat a ani nevím, možná, že to udělám, možná ne, ale jinak jsem to ještě teda nikdy nedělala a teda asi ani nebudu. Jak se jmenuje tvůj nejbližák? Jo, co to ještě děláš? Pardon. Co? Můj nejplišák jako, já ji nemám pojmenovaný. Si myslíte, že mám všechny plišáky pojmenovaný? Vlastně je mám pojmenovaný. Můj nej se to jmenuje Pandiška. Ano, Pandiška. Pandiška prostě. A Niko. Co je? A pak ještě Sunil. Trochu divný jména, ale jako co? Mně se líbí ty jména, takže... takže tak jako. Tak. Kolik máš LPS dog? Tak já mám teda jenom jednu dogu, což je Rosie. Už jste ji asi všichni viděli. A já stejně ho neviděl, tak... Asi... Nevím co, ale prostě, je to taková růžová ruka.
musí být růžová. A teďka mám až někde, já nevím, ani kde je. A, takže pro ní teďka ani nebudu běhat, ani tak něco. Takže si nemyslíte, že vám ji tady budu jako ukazovat. Ha, a máte to. Jo, další otázka. Jak se máš? No, teďka se mám celkem dobře, ale zítra je vysvědčení. Na to se těším, že jsem smutná, protože to jste mohli vidět v předchozím videu. Jo. Ach jach. No, jdeme na další otázku. Jak je teď venku? Nebo prostě jaký je teďka počasí venku? Před chvilkou jsem vám ukazovala, je prostě oblačno a prší. A je tam docela zima, jakože nevím, kolik tam je teďka stupňů, ale docela jakože málo. A abyste neřekli, tak vám ještě ukážu, jak tam teda teďka aktuálně teda je. Asi už po druhý. Hele, tam je nějaký pták. Ne, už asi odletěl. Takhle tam je. No problém. Zase to tady musím dát do toho stojanku. Tak. Jakého LPS nemáš ráda? Snad to nejsem já. No, budu doufat, že to nejsem já. Už mi, paní! Ah! No, tak jako nevím, jakého LPS nemám ráda. Já mám celkově všechny asi, ale nemám moc ráda ty fake. A no, nemám moc ráda jakože ty fake. Já zkusím nějakého teďka vyhrabat. A moc nemám ráda tedy toho jezevčíka. Jo. Já jsem přemýšlela, že ho asi nakustomuju a což asi brzo udělám. Co se ti na mě jakože nelíbí? Já nevím. Ale můžu ho i vyměňovat, takže kdo by ho chtěl, tak napište do komentářů a domluvili jsme se na Instagramu nebo na WhatsAppu. Můžete mi něco napsat, kdo má WhatsApp a jestli má někdo Instagram. Hej, už mi paní! Jo. OK, jdeme na další otázku, takže dělej ty opice, nebo opičáku, nebo prostě pojď sem a řekni další otázku. Kolik ti je let? Mně je teda 350 tisíc let, ale vážně, my pavouci se dožíváme, no, my pavouci se max dožíváme 5 let. No, to asi nebyl na můj přínápad. No, ale jestli myslíte, kolik je mě, jakože tak, to neprezvizuju můj věk. A tady tý Matilde je teda 1 rok. Říkat, co to tady můžeme přečíst, kdy byla vyrobena? V roce 2006. Takže je 11 roku. O, já jsem swag. Tady tomu pavoučkovi Matilde je 11 roku a já vám neřeknu, kolik mě je let. Možná to někdo ví, ale tak jako co? Jak se jmenuješ? Já se teda jmenuji Matilda. Počkat, vy jste asi mysleli kačku, co? No, tak ta se jmenuje Ludmila. Počkat. No, ale prostě já se jmenuji Kačka, protože jsem asi LPS Kačka 1. No ne. A tady to je Matilda samozřejmě, naše známá Matilda, že jo. Uděláš někdy ten room tour? Konečně? Já vás asi zklamu, ale já jsem už room tour dělala. Jestli se koukáte na úkol s košíčkou, který už jakože už moc nejsou aktivní prostě, ale tam byl room tour, takže jsem ho tam dělala, můžete s tím kouknout. Já ho znovu točit nebudu. Ha. Další otázka je... Tady ta otázka se mi ani nechce říkat. Tak ji řekni. Názor na Justina Biebera. Oh shit, no tak Justin Bieber je, no jak to říct,
debil. Jako, nechci nic říkat pro ty, co mají rádi Justina Biebera, ale já ho nemám v oblibě. Nejsem taková jako, hej, Justin Bieber, fuj, mě se trhají uši z jeho muziky. Ale já ho nemám ráda, protože jako já bych to možná měla ráda, ale mně přijde, že se chová prostě jak manekín, jak má tu afinku a všechno, že jo. A bere drogy, kouří, já ještě nevím, co dělá, takže nevím. Poslední otázka, tvoje nejovoce. No tak ho řekni, ne? Já čekám, až odejdeš. OK, mno. Ježíš, já musím rozsvítit, je tady nějaká tma z toho počasí, když pomůže to trochu. No jako, moc to nepomohlo, když svítím, ale tak co. A já teda mám nejradši jahůdky. A čichně a meloun. Já mám ráda meloun a methloun. No to je úplně to stejný, tak jako co? No. Tak se vám tohle video líbilo, můžete mi psát prosím další otázky na Instagram klidně, na WhatsApp, kam chcete klidně, jestli do komentářů, to by bylo nejlepší. Další otázky do Asku, hashtag 2. Ano. Ano, přesně. Tak. Takže já se s vámi loučím. Já teda jako taky. A zatím čau a omlouvám se, že je takový světlo, ale vážně je venku hnusně a já ještě nevím, co bych tomu měla dodat. Čau! Co děláš? Nevím! Já už musím jít. Já taky. Počkat, já budu tam. Počkat, já nejdu domů, já jdu do krámu. Ale krám je vlastně tam.